extremismus. Tak už pravicové, levicové. Pojďte se severní toleranci, se tam děje. Zase zkoušejí nějaké rakety, všichni jsou z toho naputínky, protože nevíte z toho, že kam to spadne, si z toho bude válka. To je levicový extremismus, pravicový extremismus, fašouni. Všude už to pochoduje, zvedají pravici. Ano, já nic nedělám, pane učiteli. Tak dej z něj Co? Václav, i ty už. I Václav. To jenom na mě. Už. Tak, takže... Když už i Václav, tak už my všichni. Která čím dál víc převažuje. Víme, že extremistický náboženství na východě je v průse, že jo? A vyvrcholí to terorismem. Dvojčata, 2001, že jo? Problém. Irák, Afghánistán, Turce to vidí, Egypt, že jo? Egypt si taky na noční záběrek. Já jsem tam byl včera. A.k.a. Já se umím už špinit sám. Protože je to ale zastřelí náboženství. To je jenom mass media. Zemětřesení. Mass media, když se tam jsou mrtví, tak mass media... No není Ale pravda. všemu věříte, co vidíte? Ale tak. Takže náboženský extremismus, terorismus, rasismus, furt funguje rasismus, víme, svoje že nějaké rasismus. Tak, co je ještě velký problém? Cigáni. Povídám, rasismus. A mám tě tam, kamaráde. Tak, Rasismus. a teď jak jste viděli, jaký to je, tady stojí tam Jasný. něco bandě nevyzválených krškatých lidí, Václave, pojď ke mně. Václave, běž k němu. Takhle, To dotočíme. Postav si celé. Studovali vysokou školu, jak se jmenuje? No, jak se jmenuje? Ta škola. Katka, ta škola. Vysokou školu. Církev nějaká. No, vysokou školu náboženství. A já jsem si vždycky zval, když nadešel tenhle okamžik, tak jsem si ji zval, aby mě udělal přednášku o náboženství. Kdo studoval náboženství? No co, protože já jsem přiznán, já sice jsem a teď sám sebe. To jsme taky nachvíli. Co to učit na Tak chlapče, pasuješ, jo? No to je něco dávno, to je křesťanský svátek. Tak dostane jedničku. Jaký je rozkouhy? Mě na tak, že věci mají se proti tomu bojujou skupiny bílých, protože v Africe vezmou dále 10letou holčičku a s třepem ve všem případě nějakou... Kolmy! Pravdu! Zeptejte se Václava, protože... Natáčím, co to bylo Honzu, ale... Já taky, ale vy... Jsi tam. On ví, že mám oči otevřené, Jsme přišli teď úplně hodně srandy. To jsme na to si říkali. Já vám řeknu moji teorii, která, jestli existuje pátku, tak za to budu v pekle, ale když tam budou chodili nějaký církevní sekty a zvonili, když by se byl v panáku a rozbaví se. Já si budu vás hodit jak čukáci, budí vás.